Letos se znovu po 4 letech konaly volby do obecního zastupitelstva naší městské části. Již po 3. za sebou byli zvoleni Vladan Krásný jako starosta a Jiří Dvořáček jako místostarosta městské části Brno Starý Lískovec. Volby však byly napadeny. Soud vše řádně prošetřil a volby uznal za platné. Zašli jsme proto na radnici, abychom se obou zastupitelů zeptali na jejich reakci a pocity z této události. Při volbě starosty městské části bylo vydáno 20 hlasovacích lístků, odevzdáno bylo 20, z toho bylo 15 platných. Pro pana Vladana Krásného bylo 12 hlasů, což je nadpoloviční většina a byl tímto zvolen starostou. Tak dámy a pánové, já vám velmi děkuji. Před 4 lety jsem v této chvíli říkal, že je velice nezvyklé, nebo že se stalo poprvé v historii Starého Lískovce, že nějaký starosta obhájil svůj post. Protože se někomu podařilo to stejné po třetí, považuji za zázrak, který ale samozřejmě není jenom mojí zásluhou, je to zásluhou všech pracovníků úřadu, kterým bych tímto a všech mých kolegů pochopitelně, kterým bych tímto chtěl velice poděkovat. Beru to s velikánskou pokorou a budu dělat vše pro to, aby nikdo nelitoval této volby. Děkuji ještě jednou všem zastupitelům, kteří mě volili, i těm, kteří mě nevolili, a doufám, že další 4 roky budou 4 roky pohodové a příjemné. Děkuji vám. Takže já jsem velmi rád, že ty volby dopadly tak, jak dopadly. Ukázalo se, že komunální politika na téhleté úrovni není o stranách, ale je to v prvé řadě o lidech a o práci, která je za nimi vidět. Já ten výsledek beru s velikánskou pokorou, zároveň je to pro mě velikánský závazek, že musím ještě v té práci přidat, protože ta důvěra, kterou jsem od voličů dostal, je opravdu velká a já budu dělat všechno pro to, abych ty voliče nesklamal. Volby byly samozřejmě napadeny s neúspěšným kandidátem ze strany NSDEM. My jsme to celkem očekávali, že k tomu dojde. Naštěstí vše dopadlo v pořádku. Soud zkonstatoval, že volby byly platné, že napadení voleb bylo pouze jednoznačně účelové, že se v naší městské části volilo naprosto v pořádku a uznal volby za právoplatné. To znamená, minulý týden jsme měli usnášení ustavující zastupitelstvo a tam jsem byl zvolen opět já starostou městské části, Jirka Dvořáček místostarostou. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo udržet ten tandem s Jirkou Dvořáčkem, protože ta spolupráce s ním je velmi dobrá a já si ji velmi vážím a doufejme, že nám přinese ovoce i do těch dalších 4 volebních let. Při volbě místostarosty bylo vydáno 21 hlasovacích lístků, odevzdáno 21 hlasovacích lístků, platných 21 hlasovacích lístků, pro pana magistra Dvořáčka bylo 21 platných hlasů. Tak kdybych se měl vrátit o pár dní zpět, tak určitě z pohledu naší politické strany KDU ČSL bych určitě ty volby hodnotil jako úspěšné. I když pravda je, že očekávání byla asi o malinko větší, protože práce, která se tady udělala ve Starém Lískovci, je jistě vidět a není málo, čili jakási představa takového většího ohodnocení ze strany voličů byla na místě a byla očekávána, i když jakoby výsledek je takový, jaký je. V podstatě se nám podařilo po třetí obhájit tady tento mandát, tak mohu další volební období pokračovat v činnosti, kterou jsme tady zahájili společně s panem starostou Vladanem Krásným. Myslím si, že spolupráce byla dobrá a že na ní navážeme, nebo respektive v ní budeme pokračovat. Když se podívám skutečně jakoby na ten výsledek těch voleb, tak z pohledu, tak jak jsem již řekl na začátku naší politické strany, tak jsme malinko posílili, co se procentního výsledku týče. Nezbývá, než s pokorou tohle přijmout a pracovat dál,
myslím si, že jakési ocenění to je a že voliči, jak si tu ten účet nám vystavili takový, jaký vystavili, a já jsem moc rád za to, že můžeme pokračovat v té činnosti, kterou jsme tady před již 8 lety zahájili, a že další 4 roky věřím tomu, že budeme pracovat pro dobro Starého Lískovce.